Tam za tím rohem. Něco se tam pohnulo. Možná další obrody. Nepřibližuj se k vězni. Ale já jsem ti zaplatil. Něco říká. Kokstín, on... Umřel, běž pryč. V té chodbě se něco děje. Zatracení lupiči. Určitě je poslal Beranina. Thank you.
Zatracení lupiči. Určitě je poslal Beranina. Zatracení lupiči. Určitě je poslal Beranina. Poslouchám, Bílý vlku. Podařilo se mi dostat k vězni. Co ti řekl? Nebyl čas. Zaútočili na nás lidé Beraniny. Určitě? To je divné. Beranina by měl být rád, kdyby Salamandra zmizela, pokud se nestalo něco, o čem nevím. Javed ho mohl zastrašit nebo koupit. Musíme to ověřit. Podařilo se ti něco dostat z toho vězně? Stačil říct jenom jedno slovo. Kokstín. To dává smysl. Kokstín je talentovaný alchymista. Mohl by s Javedem pracovat na experimentech. Už jsem se s ním seznámil. Nepřipadal mi jako zločinec. Musíme zkontrolovat všechny stopy. Do práce. Poptám se kontaktů ve městě. Ty sleduj Kokstína. Zkus si získat jeho důvěru, zjistit jeho plány a tajemství. Co bude dál? Trpělivost. Jako při rybaření. Dávám přednost lovu. V tom případě si zkus získat Kokstínovu důvěru. Něco pro něj udělej. Zjisti, co ho zajímá. Můžeš si taky zkusit promluvit s Beraninou, ale dej pozor. Snadno se naštve. Poslouchám, Bílý vlku. Co bude dál? Trpělivost. Jako při rybaření. Dávám přednost lovu. V tom případě si zkus získat Kokstínovu důvěru. Něco pro něj udělej. Zjisti, co ho zajímá. Můžeš si taky zkusit promluvit s Beraninou, ale dej pozor. Snadno se naštve.
Tohle je naše území. Tak. Neviděl jsi někde znamení salamandry? Mnohokrát. To je moje práce. Ještě něco? Co chceš? Neviděl jsi někde znamení salamandry? Mnohokrát. Radši mi řekni všecko, co víš. Neříká ti něco jméno Azar? Mám jednu zásadu. Než někomu podříznu krk, dám mu radu. Nikdy mi nevyhrožovat. Musíš trochu zapracovat na svý vizáži. Když to neuděláš ty, udělám to já. Vrátím se. Co chceš?